Pro ně možná hrdina si Ari, ale pro mě ne. Neudělám stejné chyby jako ty, Rakane. Ty ses ztratil, já se nestratím. Ty víš, co znamená padnout, Xayo? Líp než většina. Promiň, Fortune, ale nebudu tě šetřit. Teď jsme obě strážkyně. Nepotřebuju chůvu Neela. To je Lux? Takže si přece jen sestoupila z piedestalu. Nech mě na pokoji, Morgano. Nepodlehnu ti. S maskou nebo bez ní, strážce je strážce, Quinn. Pochoduj podle vlastního tempa, Sono, ne podle první hvězdy. Hej, Rel, dala jsi dneska pohov od záškoláctví, abys byla strážkyní? Hej, Eko, jestli přijdeš na cestování v čase, dej vědět. Chtěla bych napravit pár chyb. Jsi silnější, než si myslíš, Talio. Teď je čas to dokázat. Kaiso, přestaň se snažit být Lux. Chceš taky skončit jako socha? Co je to za věc? Přestaň mě sledovat. Tohle je taky padlý hvězdný strážce? Vypadá to, že slečna Ari přece jen není tak dokonalá. Někdo se tě snaží zachránit, Rakane, když už nic, aspoň se snaž neumřít. Chceš ho zachránit, Xayo? Pak se musíš snažit víc. Ty chráníš své přátelé, Fortune. No, já taky. Ty, že jsi ta objevovaná hrdinka hvězd? Snaž se víc, Neela. Budeš si muset pořídit novou sochu, Lux. Dneska ne, Morgano. Dneska ne. Seber se, Quinn. Strážce musí umět pracovat sám. To nic, Sono. I tempo chce pauzu. Papa, Sebastiáne? Přetočíš čas a zkusíš to znovu? Ještě si nepřišla na to, kdo jsi, Talio? To nic, to přijde. Která zvrácená hvězda tě nutí bojovat proti nejlepším kamarádům? Ukončila jsem tvoje utrpení. Asi. Ono se to těžko pozná. Aspoň se snažíš. Dostaneš zlatou hvězdičku. Ha! Dostali jsme ji umy. Hvězdy? Střežené. Vidíš hvězdičky? Budu dál bojovat. Budu dál vyhrávat. Vyhrožuješ mým přátelům? Zemřeš. Pořád další nepřátelé. Dobrá práce. Kdo je další? Jedna hvězdná příšera jde k zemi, další bambilion čeká. Díky svým přátelům vždycky povstanu ze stínů. Co je trocha sutin navíc, že jo? Tyhle se hroutí. Já ne. Všechna ta zkáza. Vážně nás chceš pokoušet? Já slabá hvězdná strážkyně, už se třesu. Hovado. Hej, já chci taky. Aha. Hele, dejte mi chvilku, ano? Budu v pořádku, jen si musím dát pauzu. Teď se nesmím ztratit. To pro ní náramek přátelství nic neznamená? Nejsem unavená. Nevzdávám se. Nepadnu. Nezvládla jsem to. Kaiso, měla jsem být silnější. Nepadnu. Nepadnu. Musím zůstat naživu, kvůli Kaise. Temnota mě nepohltí. Dneska hvězdy nepadnou. Ještě nekončím. Dokud mě přátelé budou potřebovat, budu bojovat. Ještě není konec, Umi. Fakt bych si dala nudle. Tak jo, co pak tady dneska máme? Cože? Žádné mňamky? No dobře, tak co ještě máte? Jsem silnější než předtím. Bude to stačit? Dobrá, položím se do toho. Jediná možnost je zesílit. Cítíš to, Umi? Šikla by se mi tu pomoc. Hej, pozor! Kde jsou? Už jdu, hned jsem tam. Vidíme se teď jen na misích, Kaiso. Co se stalo s nejlepšími kámoškami až za hrob? To je ta příšera, co mě pronásleduje. Dívá se na mě? Prosím, řekni, že ne. Dneska hvězdy nepadnou. Ani ty, ani já. Že jsem zmizela, si všimnu, až když bude příliš pozdě. Dobře, je čas to brát vážně.
Přišla jsem nakopat pár zadků a zachránit lidi. A to je všechno. Ostatní strážci jasně září. Já nejlíp pracuju ve stínech. Pojďme na to, Umi. Musíme zachránit svět. Kajsa se víc stará, aby byla strážkyně, než aby byla kamarádka. Změnila se. Občas si říkám, jestli složit tu přísahu nebyla chyba. Ale nenechám svůj tým, aby bojoval sám. Když hvězdní strážci propadnou pochybám, zoufalství. Padnou. Přísahali jsme, že budeme chránit svět, ale i my jsme jeho součástí. Obětovat se není ušlechtilé. Tví milovaní se pak musí vypořádat s následky. S Kajsou jsme přísahali, že zachráníme svět společně, ale nejdřív musíme zachránit sami sebe. Liboli. Nikdo mi neřekl, jak těžké bude najednou zvládat zachraňování světa a domácí úkoly. Budu chránit své přátele, i když půjdou dělat velké, hloupé, hrdinské věci. Hvězdní strážci jasně září a pak vyhasnou. Co pak to nikoho netrápí? Aspoň, že mám pořád ještě tebe, Umi. Moji přátelé jsou moje síla. Nepadnu. Odkaz strážce? Hvězdný prach a výčitky. Na tebe se můžu spolehnout, že jo, Umi? Není to dvojí život. Jsou to dva životy prožité napůl. Chci jen zpátky svou kamarádku. Jediný, kdo mě dokáže zastrašit, jsem já. Ve škole se bojovat nenaučíš. Nespouštěj ze zřetele své okolí. Nevěřím v první světlo. Věřím v nás. Mise není důležitá. Moje město, tihle lidé, ti jsou. Stíny nejsou to samé, co zlo. Žiši. Složit tu přísahu by neměl být rozsudek smrti. Se všeho nejlíp bojuju, tak bojuju za ně. Najdu cestu, abychom přežili. Musím. Nezajdem pak na nudle? Hvězdné strážce vždycky čeká další boj. Hvězdní strážci mají pravidla? Jsme jen jiskřiví vojáčci v nekonečné válce. Takže o první hvězdě nikdo jiný nepochybuje, co? Byli jsme hrdinové ještě předtím, než jsme složili tu přísahu. Strážce šťastný konec nečeká. Umi, ty mě chápeš. Teď, Umi. To určitě bolelo. Nelíbí? To máš, Kunai. Padající hvězdy. Stínový úder. Hvězdný stín. Teď mě vidíš a teď ne. Sviť v temnotě. Mám tě. Teď mi neutečeš. Umi jde na cíl. To bude trefa. Mám navíc. Ale no tak. Musím přidat. Hvězdné světlo nebo temnota. Tak nebo tak, teď jsem připravená. Za každou cenu neustoupím. Ponoř se do temnoty. Nevzdám se. Povstaň ve světle. Je zachráním. Udeř tvrdě, udeř rychle. Hluboká rána, co? Nestihneš ani zamrkat. Poslední šance. Ne. Jen si to zkus. Pojď, Umi. Jen si pojď. Rychlejší než hvězdné světlo. Mě neporazíš.